Čekejte na mě! Tady to byl výtah. Co? Kámo. Co? Vole, to má 10 pater, vole. Neříkej. Rýtr, nechoď tam. Tam někdo je, kurdo. Já si jdu. Co? Čule, jako tam někdo je. Já mám být tam nešel. Já taky ne. No to podle mě znamená. Vole, a co by teda jinak udělalo? Vole, ticho. Kamo, a co by teda jinak udělalo tu ránu, vole? Jdem tam? Proč ne? Tak je to zasraný. Já mám být tak. Vole, tak já chci vidět to. Hej, jo, tady je ten prezidentský apartmán. Záchod. Hovno. Rýtr. Jdem ven. Čekej, jestli tam nejsou venga. Já si kouknu sem. Víte, Čekej. já se bavím, to nespadne tohle. Nespadne, ticho. Tam nic není, jenom výhled. Hej, čekej. Jak, prosím. Vole, přestaň tolik dupat, ne? A dělej. Co? Sadáme to. Co tě sada? Siréna. Ty tady slyším furt, vole. Co tam je? Jo, já vím, kde to je, jdi. Vole, já se tady neproudvu, ne? Jo, pardon, my vás nebudeme rušit. My tady jenom, víte jak, koukáme. Můžeme se jenom zeptat na něco? Au. Můžeme se jenom na něco zeptat? Zkuste. Jak se dostáváme tam nahoru? Jo, děkujem. Dáte sem zpátky, jo? A tam máte chodník. Tam rovný. Máte chodník. Tohle, Jo. tam a tam. Jo, a tamhle nahoru. Jo. Jo, děkujem. Nashledanou. Kámo, chtěl jste jít k němu, tam to úplně smrdělo. Tam to úplně smrdělo fetkama. Mě se tam, já vím, ale smrdělo to tam fetkama, vole. Ten si se zase ještě někdo. No a ti běž opravdu dole, co to nechali. Tam nechodí něco, protože No když to myslím. moc pevně to tam. Můžu? Jo, vole. Policie, vole, autíčko. Můžu? No můžeš. Ej, Matěj, ty jsi takovej dobrý, vole. Kámo, tam to úplně, u něj smrdělo úplně fetama, já jsem... Hej, on tam byl sám, nebo ještě někdo? Jenom on, ale mě se tam úplně zatočila hlava z něj. Jdeš? Hej, myslíš, že tam byl ještě někdo? Co? To byl on. Richtr, ticho. Jdem, jdi, Richtr. Ty běž. Což můžu? Fakt připustím. No vole, tak vole, my na rozdíl od tebe chceme ještě mít život. No. Říkal, jo, tady jsou ty schody. Ještě, že byl v pohodě. Co? Jo, no ještě, že nebyl nějaký vole zubné. Hej, víte, že nás můžou okrást?
On? O co, vole? Hej, Richter, ale se mi to nelíbí a nejdu. To smrdí strašně. A tady to smrdí. Tady jo, no. Co tam je? Jdi. Richter, jdeme blbě. Hej, Richter, jdeme blbě. Hej, kámo, do píče, to smrdí. Běž. Běž, to jsem tady. Tak si dej taky toho, jak já. Tam jdeme. Co? Já to nemůžu nechat, nebo... Co? Jdi, Richter. Vede to tam? Jdi. Jo. Vole, Richter, nehledej to zapíněl. Ale Richter má pravdu. Šli jsme sem, aby jsme se dívali, nebo... No, to se někdo je, smrdí to. Vole, Richter, vole, jeho život asi nebaví, vole, ale já chci ještě žít, vole. Čau, přišel jsi sem jenom tak, nebo abys Tady to jsou ty schody nahoru. Jako Richter, sorry, já taky jako chci ještě žít. Tam by to jedno, vole. Jo, ten se o sebe nebojí. Jdi dolů. Ty píče, tak tam to bude jsme ještě docela. Ty vole, tak tady to je jiná věc. Dnešní stříkačka, vole. Vy pojďte tam dolů. Jdi. Co? Richter, jdi první zase. Vole, tak já se fakt ale jako bojím, kámo. Přiznávám, jsem ze srany, mám hnědý kalhoty. Hej, tady je recepce, jdem se tam podívat, jdi. Hej, jo. Kámo, hej, Matěj, už mě tam. Co? Smrdí to tam? Běž. Kámo, mě se tam u toho týpka úplně zamotalo hlava. Tam fotujou, vole. Co? Tam fotujou. Neříkej, vole. Kámo, ale to úplně bylo hrozný. Co tam je? smrdí, že to je smrdí. Sem nejdem, vole. Tady je smrad jak píča. Já sem nejdu, kámo. Richter, pojď, vole, tady to smrdí jak píča. Nahoru. Běž. Běž. Dělej. Líbí se ti to tady, mě moc ne. Ne, tak jen tady strašně smrdí. Tady ti kvůli tomu kajčířovi, vole. Běž, ty kryple, pojď. Hej, tady, co tam uvidí, běž. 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 Já tě ale až tam nahoru, že jo? Čekat na hrebě. Jdi. Matěj taky se zase Vole, ranej. tak tady chceš, já stůj. Jdi, Richter. Čau. Co? Jsi taky nepozepřu postupně. Já? Vole, Matěj taky. Matěj, vole. Ne, vůbec. Ne, já mám boxera, si chodí. Prošli tudy. Co? Tam vede to na tu střechu, tam se mi nechce, ale. Mě, hej, hoši. Hej, pomožte mi. Mě nějak blbě. Mě se blbě dejchá,